večer. Včera jsme se hráli ještě ve Zlíně, dnes jsme zase v Brně, ale jsme rádi, že jsme mohli přijet i pro vás. Že čtení knížek dneska ještě nemusí být úplně zákonitě nuda, mrtvá věc nebo trapná věc, co jsme se měli dělat ve sluníčku, je říká se tomu scénické čtení, což se nezní moc sexy, ale já bych řekl, že to je něco jako 3D čtení, bez toho, abychom vám tady rozdávali ty trojrozměrné. To úplně v pohodě. A skladanou. Zdeří ošetřovně vyšel na tank. Co jdete? Hruska. To byla právě hlavní starost všech spolužáků. Dozvědět se, jestli prohlídku dělá ženská. A když jo, tak jestli je hezká. Ale já jsem neměl zrovna chuť promenádovat se v trenkách před krásnou ženskou. Takhle ve třídě byly dvě kategorie kluků. Ti, co už to dělali, a ti ostatní, pozor, tady jako ono v té kategorii, ti, co už to dělali, byly ještě dvě další podkategorie. Kluci, co mluvili pravdu a fakt už to dělali. To neznám žádnýho. Nebo já taky ne. Doktorka ho měřila od hlavy až k patě. Hnuska byla v tomhle případě ještě dost dobrý slovo. Dělám hodně větší knírek než já. Je to novou, služba. Vypadá jako jedna ta postava z Asterix. Jsi dali do první řady a tak? Ale jenom kolokám jsem si uvědomil, že jsem fakt tlustý. Jednou o tom mluvil se svým strýcem Alanem. To je otcův bratr. A hlavně další kouštík v rodině. Když poprvé spatřil Hitlera, ty jeho oči.
Ty jeho oči jsou modré jako hvězdy. Jsem rád, že mě vidí. Nejznámější myšlenka, kterou splodil. Mnohokrát opakovaná lež stává pravdou. Byla už pár let uskutečňována. Za publikování jeho fotografií, na nichž bylo vidět jeho pravou nohou, jeho kratší nohu, hrozila smrt. Řek. Co jsou lidské? Vy za Stalinem šel dělník s praporem? A pak, vesničanka? A vědec, to musí být vědec, to musí být. To je krásné. To je ještě na obzir Stalina, ale to už asi.